Vyhnívákem je míněn podle pořadatelů tradičního litoměřického závodu do vrchu Příkrý přímo nechutný kopec, na což prý měli sami účastníci 13. ročníku mezinárodního mistrovství obce Meřejovice brzy sami přijít. Kopec je krutej teda, je to opravdu těžký kopec. No. Potom, když se to zvedne v polovině té vesnice nahoru, tam když člověk není rozdejchaný, tak se zahltí, no. Tak je to prostě znát, že se to špatně dýchá. Jako nohama jsem na to měl, ale ten dech mi trošku chybělo. Na start letošního meřejovického vyhníváku se postavilo zhruba 70 závodníků různého věku i pohlaví. Je to asi 3 kilometry docela slušného kopce a převýšení je to asi 200 metrů, no, takže je to docela slušný. Není celá trať stejně se stejným sklonem, ale tadyhle ve vesnici už to je pořádný a jmenuje se to příznačně Vyhnívák, jo. Jenom 28 vteřin chybělo. Při 13. ročníku mřejovického vyhníváku byl ohrožen rekord trati, který v roce 2009 vytvořil Petr Šinágl, když trať zdolal za neuvěřitelných 7 minut 20 sekund. Letošní čas vítězného Matěje Zahálky 7.48 je též z oblasti snů, přesto však chybělo celých 28 sekund, aby se dotáhl na legendárního Šínu. Nutno však podotknout, že Matěj Zahálka nepodřizoval svou přípravu právě tomuto závodu a v závěru sezóny již mírně vypouští. K Šínově cti však musíme zdůraznit, že svůj rekord vytvořil ve svých 43 letech. 20-letý Matěj má tak ještě spoustu času ke zdolání této mety. Z žen si letos nejlépe vedla Jana Šemberová, která i v kategorii veteránek na 41 let zajela nejrychlejší čas 12 minut 38 sekund. Státní hymna, studentská hymna Gaudamus igitur a proslov ředitele školy Miroslava Pokorného zahájili vstup do prvních ročníků bakalářského a magisterského studia v konzultačním středisku provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity v Praze. Po slavnostním zahájení se studenti dozvěděli několik informací ke studiu a po krátké pauze následovala i první přednáška. Studenti bakalářského studia začali výuku přednáškou cizího jazyka na škole ekonom. Studenti magisterského studia se zase dozvěděli na úvod o malém a středním podnikání na venkově ve velkém sálu Litoměřického hradu. V novém školním roce se sešlo 260 studentů, což podle ředitele slov školy ekonom Miroslava Pokorného svědčí o tom, že je město Litoměřice pro vysokoškoláky zajímavé. Ke studiu se navíc přihlásili lidé z širokého okolí. Obor veřejná správa a regionální rozvoj se tedy těší v Litoměřicích veliké oblibě. Absolventi naleznou uplatnění v institucích místních, regionálních i ve státní správě. Mohou také pracovat v malých a středních podnicích soukromé sféry a využívat široké základy ekonomických, manažerských a společenskovědních disciplín. První říjnový týden patřil knihovnám. Celorepubliková akce Týden knihoven začala v Litoměřické knihovně Karla Hynka Máchy vyhlášením registrací zdarma a také amnestií pro zapomnětlivé čtenáře. Zahájen byl rovněž druhý ročník projektu Druhý život dětské knihy, který má za cíl vybírat od lidí nepotřebné knížky. Ty následně poputují k dětem do Klokánku, Naděje nebo dětského domova. V průběhu týdne byl také v knihovně pokřtěn kalendář pro Josefa Ladu. Ten nápad vznikl v podstatě kvůli panu Ladovi, který měl v prosinci výročí jak narození, tak úmrtí, a protože jsme si chtěli to jeho výročí nějak připomenout, tak právě přišel tenhle ten nápad vytvořit kalendář. Proč pro pana Ladu? Tak to bylo z důvodu, že pan Lada vlastně celý život kreslil pro děti, ukazoval jim, jak žili děti před těmi 100 lety, co dělali, který měsíc v roce, tak jsme mu to chtěli trošku vrátit a vyzvali jsme děti, aby nakreslili obrázky, co oni dělají, který měsíc v roce v dnešní době.
No, obrázků se nám sešlo téměř 250, z těch teda jsme vybrali 12, ne my, čtenáři a návštěvníci knihovny, kteří hlasovali. No a pak už přišla ta běžná práce, naskenovat, grafika, tisk a kalendář je na světě a dneska ho pokřtíme. Obrázky do kalendáře kreslily litoměřické děti ve věku od 11 do 13 let. Jsou to obrázky dětí ze tří základních škol v Litoměřicích. Je to základní škola Ledová, tam máme nejvíc obrázků, tam máme 9, jich máme z Ladovky, Božiny Němcové, tam je 1 a základní škola na Valech, tam jsou 2. Já jsem dostala úkol od paní učitelky, že máme vytvořit obličej pána nebo paní. Je to malovaný voskovkou a vodovkama. Originální kalendář pro rok 2014 si můžete zakoupit za pouhých 39 korun ve všech odděleních knihovny. V knihovně Karla Hynka Máchy uzavřeli soutěž Rok s českými ilustrátory. Jednalo se o akci, kdy si v knihovně během roku 2013 připomínali výročí několika významných českých ilustrátorů. Příkladem může být Helena Zmatlíková, Radek Pilař nebo Mikuláš Aleš. Jejich ilustrace provázely dětstvím nejenom dnešní malé čtenáře, ale i jejich rodiče a prarodiče. Knihovna připravila pro děti a mládež cyklus literárních a výtvarných soutěží, workshopů, besed, výletů a dalších akcí. Účastníci projektu obdrželi soutěžní knihu s názvem Abeceda ilustrátorů. V té měli nejdůležitější informace o českých ilustrátorech a zároveň se jim do ní zaznamenávaly úspěchy v soutěžích a účast na jednotlivých akcích. Dneska v knihovně vyrábíme loutky, protože celé dnešní odpoledne je věnováno Hermíně Týlové, naší nejznámější animátorce. A v letošním roce jsme si připomněli výročí jejího narození. A protože Hermína Týlová tvořila loutky ze všeho možného, z vlny, z papíru, z kapesníků, tak i dneska děti zkouší vyrobit jednoduchou loutku. Děti měly k dispozici různobarevné papíry, plastové kelímky, krabičky a fantazie byla jen na nich. Nebo se mohli nechat inspirovat knížkou, kterou měli v knihovně při ruce. K tvorbě loutek se přidala dokonce i jedna šikovná babička. A určitě si vyzkouší i udělat z kapesníku v podstatě loutku, kterou měla Hermína Týdlová ve svém nejznámějším filmu Uzel na kapesníku, tak si děti vyzkouší taky trošku rozpohybovat kapesník. A až si děti vyzkouší tvořit tyto loutky a i si zkusí vytvořit ten uzel na kapesníku, tak se přesuneme na sál a pohádku Uzel na kapesníku dětem promítnem. Můžou se na něj podívat. Další akce, kterou knihovna plánuje, se bude vztahovat k orientu a soutěž bude nejenom výtvarná, ale i vědomostní. Přestože letošní divadelní sezóna pro litoměřické Sváťovo dividlo skončila, zájem o loutkové pohádky trvá i nadále. Naposledy se do galerie Loutek ve Hvězdárně přijela podívat dokonce mateřská školka až z Litvínova. Poté, co si děti prohlédly všechny vystavené loutky, došlo samozřejmě i na pohádku. Zahrajeme pohádku o kočice o pejskovi, až si to prohlídnou, tak už je to připravené nahoře a tam si dáme krásnou pohádku. Není to sice pravidlem, ale litvínovská školka není v litoměřickém loutkovém divadelku ani výjimkou. Zájem školek ze vzdálenějších měst je důkazem, že proslulost Sváťova divadla již zdaleka přesáhla hranice regionu. Občas si tak počítám, že za tu sezonu takových do 10 školek takhle z Litvínova z Prahy. Tak. Sezona skončila 30. září a opět otvíráme 1. dubna. Ale když někdo zatelefonuje, nějaká školka nebo i lidi a budou chtít mít prohlídku, tak to otevřeme a přijdeme a ukážeme. Všichni milovníci čokolády by nyní měli zbystřit své smysly. V Třebenicích na Litoměřicku se totiž před posledním zářijovým víkendem sešli přímo čokoodborníci a čokolabužníci. V místní čokolatérii se ovšem tentokrát pouze nemlsalo. Probíhala zde dílna, při které se mohli zájemci také mnohému ze sladkých tajů čokolády naučit. Náš workshop první ve své historii se motal celý kolem lanýžů.
Lanýže pro nás vyrábí čokolatérka Lucie Gleister, která je špičkou ve svém oboru, je známá mezi gurmány po celé republice. Byli jsme hrozně potěšeni, že přijela, že si udělala čas i na tak malé městečko, protože ona dělá jenom velké workshopy. Takže přijela k nám a ukázala tady našim pravidelným hostům, hlavně teda tady byly dámy, představila, jak se vyrábí lanýže, jak se temperuje čokoláda, velice zkráceně, zjednodušeně, protože je to složitý proces a zdlouhavý, ale každá z dam, které tady byly, plus jeden muž, si mohli vytvořit svůj vlastní lanýž a mohli si vyzkoušet, jaké to je pracovat s čokoládou. Na programu workshopu byla degustace exotických čokolád, ukázka temperace čokolády a hlavně tedy výroba vlastních čokoládových lanýžů. Ty se například od známých pralinek liší tím, že na rozdíl od nich nejsou vyráběny strojově a každý lanýž je tedy originál. Čokoládový lanýž je vlastně taková vzácnost, proto lanýž i hobby lanýže jsou velmi drahé a vzácné, tak já si to vysvětluji tak, že lanýže jsou něco neobvyklého, drahého, vzácného. Ty naše jsou ručně vyráběné, bez konzervačních přísad, bez jakýkoliv umělých přídavků, jenom opravdu z pravé čokolády, takže proto snad lanýže. V třebeňských lanýžích tak můžete najít třeba příměs místního rýnského rizlingu nebo sušenou brusinku, která má evokovat pro Třebeňsko tolik typický český granát. Netypické chutě slibují také lanýž s arašídy či mořskou solí, jahodou nebo kardamonem a citronem. Lanýžový workshop by v Třebenicích neměl být poslední. Čokolatérie chystá program pro děti a na Vánoce také speciální akci pro maminky k pečení cukroví. Chystáme akci především pro děti, protože budou Vánoce a necháme děti vyrábět každé dítě si bude moct vyrobit svůj vlastní lanýž pro maminku, pro babičku, pro někoho jako dárek. A fitness sport centrum Roudnice nad Labem. To je posilovna, kardiozóna, spinning, yoga, cvičení, různé druhy boxu, taneční sportování, masáže, kosmetika, solárko, fyzioterapie, finská sauna a mnoho dalšího. www.a.fitness.cz. Vyšší odborná škola, obchodní akademie, střední odborná škola a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky Ekonom v Litoměřicích nabízí perspektivní obory pro vyučené studenty s maturitou i studenty s bakalářským titulem. Více na www.skolaekonom.cz. Rádi u kávy přemýšlíte, co kdyby vám někdo řekl, že 95% všech sběračů kávy v Panamě si vydělá necelý dolar za den? Že to není spravedlivé? Můžete to změnit. Město Litoměřice se připojilo k mezinárodnímu projektu Ever and Fair zaměřeném na plnění rozvojových cílů tisíciletí a prosazování spravedlivého obchodu. Kupujte produkty označené symbolem Fair Trade a zajistíte spravedlivý výdělek lidem z rozvojových zemí. Myslíme odpovědně, jednejme férově. Fairtradeové město Litoměřice. Zažijte aktivní dovolenou v krásném kraji Podřibska a Českého středohoří. Nabízíme spojení cyklistických výletů s možností jíst cyklobusem a historickým motoráčkem, s lázeňským ubytováním s bazénem a masáží, prohlídkou zámku a románského hradu v Roudnici nad Labem a degustací zámeckých vín, vhodné pro firemní teambuildingy. Výlet na každý den středohoří Podřibsko.cz. Jiná dovolená. Objevte velké věci na malém městě v novém digitálním lifestyleovém magazínu Klik. O životě, módě, kultuře, zahradě, životním prostředí, zdraví, bydlení a hlavně zajímavých lidech kolem nás. Čtěte zdarma ve vašich chytrých telefonech, tabletech i stolních počítačích. www.klik.cz